Starších a juniorů. No a samozřejmě účastnické listy Arabelky Holešov, Lajka Koložová, taneční škola Nedělkový jedna z nich, a musím dva Říčany. Když jsme to tady ze strany traktoval, tak to je to tady zvedeno. Tak, můžeme dál, Pataše? Můžeme tady zvedit, to je dobře. Tak, jak to vám z té strany začít? Tak, pusinky, jedna. Kontrasty Hulín. Tady pan Rafael. Teď máme pozici Vatelovské. Vatelov. Jana Zimanova. Lady Lesy z Brno. Veronika Váska. A z druhé strany nezamyslické Orionky. Jana Snášová a Martina Lederová. Tak. Děti starší. Tři skupiny a postupy. Velmi kruté. Porota se usnesla, že se jde k výkonům. Postoupí všechny tři. Přesto ocenění zde v tomto kole, což může být v hranici úplně jinak, zase. Tak třetí místo, medaile bronzová, pusinky dva Říčany u Brna. Vedoucí Martina Ondrovičová. Tak, teď se zvukuje tady mě. Tak odběrači napovídám, vůbec se přesvědčil, že se řekl bych to jiného. Tak. Zvíte se tady tak zaslušil dva. Místo stříbrné, druhé, taneční škola Mědělkovi, jedna z nich. Thank you.
Tak, v této chvíli, vážení a milí, před posledním předáváním ocenění patří samozřejmě poděkování naší porotě. Patří. Tak, jestli mám z které strany, to začne. Barbora Kotrová. Jana Sámelová, ženské kolohranice, Ostrava Renata Hloušová, zítřejší díl, Novohranice Hanna Peškarová a opět hranické zemské Marcela Sinková. No a samozřejmě nesmíme zapomenout na pana prezidenta, pana Tomáše Stavila. Juniorky jsou na řadě. Postupy. Nikdo. Je ty starší, troje a tady nikdo, ne. Někoho, jo. Tak, třeba Majoretky Batelov. Kontrasty Hulí. Pusinky na řečení. A dobře, tak ještě jedný, tak se nám vykecali. Lejí Lesní z Brna. Takže čtyři skupiny. Tak, oceněnými. Třetí. Bronzové. Majoretky. Samozřejmě jiný. Majoretky z Batelova. Pod vedením Jany Zemanové. Příčka druhá, stříbrná, patří kontrastu z Bůhna, vedoucí Rafaela. Pamfára. Pusinka, jedna, Říčan, Udrna, Alouci, Vana Androvičová. Tak, to byly všichni ocenění. Nebuďte smutní, kteří nedosáhli na medaili či na postup. V zemském hranickém kole vše se může se obrátit třeba. Všechno může být jinak, jak to bývá někdy. A opět bude další boj v dalším kole o postup na finálové mistrovství České republiky do Poděbrad. Ale na to máme ještě chvilku do hranic čas. Vážení přátelé, já bych v této chvíli za radosti samozřejmě tady ocenění poděkoval domácím hlučkým za přípravu, dámám, které nám také vypomáhali, samozřejmě Petře Prajzové, celé rodině Avřinkové a samozřejmě všem rodičům a příznivcům, kteří dnešní den připravili, samozřejmě se zástupcům pana primátora starosty Šimčíka. A závěrečné slovo patří jak jinak, než panu Tomáši Stavilovi. Všechny díky, které zazněly, já bych se jenom opakoval, teda opakoval bych Aleše. Takže opravdu děkujeme, protože kluku je nám vždycky báječně. Vám vše děkujeme za krásná vystoupení, protože jste to měli všichni báječně připraveni. Bohužel vyhrát, s tím můžeme jeden. Tak, dovolte mi, abych prohlásil dnešní kolo na hru, takže je to tak. Ukončené, šťastnou cestu domů. Thank you.
pozdravujeme za dnešní soutěžení, přeji vám šťastnou cestu domů a opět na viděnou na dalších kolech a soutěžích. Mažretkových skupin letošního šampionátu či někdy příště a jíte na viděnou. Šťastnou cestu domů, děkujeme. Pana Hlouše, organizační hosty, můžete vyzvednout hodnotící listy. A samozřejmě CDčka, vedoucí, CDčka.